Ogni rozprava proti nejmenší kategorii. To je program pro dnešní dopoledne, je vás tady docela hodně. Náš rekord byl asi něco kolem 230 dětí, ale to svítilo slunce. Byli všichni nadšení tady, i ti, kteří normálně nemuseli, přišli. A jsme rádi, že stále ještě přicházíte. Registraci necháme ještě otevřenou, ale i přesto vás poprosíme, abyste se odebrali, své dítě zapsali. Prostě... Vždycky nejhorší právě, jo. Bude konec, dobrý, utíkej. Tak dámy a pánové, start na naprosto nevnitřní. Pojďte, hezky, ale hezky, pojďte. Zvedat nožičky, to je ono, super. Hezky, Bruničku, pojď, dejkej hezky, pojď. Najdi si koho, jo, a udělení. A další závodníci, tady Jiřík je opravdu 26. A já se vládu malého, jak má úsměv na rtech, protože tenhle počet je opravdu úžasný. A jsme moc rádi, že vás tady můžeme na závodech Guys Baby Duatonu přivítat tolik. Hezky, holky, hezky ještě. A teď na sedání. Takže pro vás všechny k dispozici a jestli jsem zaslechl správně tu informaci, tak tu limonádu tam točí český kravíďakán Lukáš Papil je pro vás všechny připravená, ale teď už si dělejme se o aktuálním pořadí závodníků v prvním depu. Jsou tady s 12. Antonín Bemiš a se startovním číslem 38 Lukáš Korelus, je to souboj. Číslem 19, která dokonce jak je navyklá z triatlonu. Hezký Kačko! Super Kačko, vydrž to! Teď tam kola padají, ale rozhodčí pomůžou. Se sedmičkou vyráží Filip Alexis Novák. Na průběžně třetí pozici v absolutním pořadí. A s 33. těsně za ním pak Adam Hanek. Který je podle mého názoru třetí v průběžném pořadí. Rozhoď si to! A se 13. teď Matěj Brabec. Takže máme tam souboj klasických atletů a triatlonových. Hezky, pojď. Ještě jednou připomínáme, že tým je také důležitou disciplínou. Duatlonu rozhodně. Startovní číslo 16, Adela Benešová na druhém místě mezi tím. Pojď, Janíko, pojď. A do depa se nám říká. Těším se také na to, jak tatínkové budou dostávat v cíli ty perníkové medaile. Já se těším na to, jestli spolu budou Koreluzovi a Macháčkovi po dnešku ještě mluvit. Každopádně na tím startuje další věc. Pojďte tatínka a Dan Hanek další štafetě na poslední úsek. A my se můžeme těšit hlavně na cílovou rovinku, protože tady to nebude zadarmo. No ale to jsou ti nejrychlejší hluboko v závěrečné běžecké části.
A nepletuje se tak už vidí některé tváře, které přibíhají do cíle, se sem zpět do cílové rovinky a došlo tam přeci jen ke změně na první pozici. Tak první místo! Sebastian Markusek. A to je určitě populární závodník. A už jde, ty jsi si typoval, jestli přijde na vyhlášení s Dudlíkem nebo bez, tak se dívej. Já už to vím, mohu prozradit. Je to v tomhle případě nahoře bez. Tak já poprosím tu hordu předávající opatrně. Sebastian je přece jenom menší. Linka Chalupová, Ostrov. A vítězkou se stává Anička Bendová z Karlových Varů. Tak a teď jsem zvědavá, jestli ty holky vědí, na který ty místa jdou. To budete mít na starosti vy to zkontrolovat. Takže se vyjde ještě jednou. Proč ne? Ale my tady máme teď dívčí kategorii, takže si Markuskovi odnesou, ale každopádně my tady přivítáme a ceny předáme. Adelce Horichové, Julince Chalupové a Aničce Bendové. Se startovním číslem 57. Tobias Sachr. A teď je to taková malá hádanka, kde je to třetí místo, kde je to druhé a kde je to první, to vědí všichni. A my tady máme i vítěze. Tobias Sachr. Stříbrná je Adela Benešová. A vítězkou se stala Kateřina Jungmanová, všechny tři z Karlových Varů. A všechny tři reprezentují triatlet Karlovy Vary. Tak a tato trojice... Thank you.